to jede. Už to jede. Jak je tady ještě přivítám po našem. Jirka Pavlovský, který se dá říct, že byl vlastně praotcem komiksových novin. Ondrovi není 15, ačkoliv na to vypadá. A to mám vousy ještě dnes. Má vousy, na rozdíl ode mě. Už mu bylo 18. Takže mu naliju tady... Říkám to o sobě. Panáčka na přivítanou. Ondro, proč jsi takový čurák? Proč jsi tak negativní? Proč prostě máš svůj vlastní názor na internetu? Přijde hvězda filmu Avengers Infinity War Part 1.